pozor, prosím vás, já to říkám teda v poslední době velice často, protože jsem se s tím setkala. Dát zaměstnanci jako benefit to, že vlastně mu zaplatíte to zdravotní pojištění, je opravdu velká hloupost, protože ten doplatek toho zdravotního není osvobozený u toho zaměstnance. A já dostanu ten doplatek zdravotního pojištění zase do vlastně daňové povinnosti a i do platby zdravotního, i do platby sociálního. Chvilku se motám ve spirále, já jsem to zkoušela, mám to i v některém příkladu. Asi po 6 krocích se tedy dostanu k nějakému konečnému číslu, u kterého naštěstí můžu zůstat. Ale je to, prosím vás, hrozná hloupost. Ano, jiné benefity zvolíme. Ano, než... jiné benefity. Ano. Tak a teď se vrátím tady k paní podprůměrné. Tady vlastně vidíme, že ty její příjmy jsou skutečně malé, ano. A důležité je, a to se vlastně zjistí potom při tom zúčtování, že u paní podprůměrné skutečně je vhodné, tak já říct nutné, no ale tak nutit paní podprůměrnou nemůžeme, aby si podala daňové přiznání. My tady máme samozřejmě, ještě když kousek klesneme, tak tady vidíme, že celkem základ daně je vlastně nějakých 86 728 korun. A musíme si uvědomit, že aby mohla uplatnit daňový bonus, musí mít alespoň šestinásobek průměr minimální mzdy. Minimální mzda je 16 200. 16 200 krát 6. Je 97 200. No, takže tady toto jí nestačí a ona by přišla tímto způsobem o bonus na ty děti. Jestliže ona by přišla, kdyby udělala co? Když si požádá o to, roční, no takhle, ona vlastně, když se podíváme... Takhle ještě nemusí dělat jakoby nic, ale tady už vidíme, že... Ona vlastně za ty první 4 měsíce, kdy měla těch 11 000 u toho prvního Ačka, tak dostala vyplacený bonus na ty děti. Protože měla aspoň polovinu minimální mzdy. Mm-hmm. Následně, když přešla na tu 5000, tak už neměla nárok. Mm-hmm. Jelikož zúčtovává vlastně tu mzdu, to Bčko, to až tak nevadí, tak on ty vyplacené, oprávněně vyplacené bonusy tím Ačkem ty první 4 měsíce ji nechá. To je zase ta záležitost, že nemůže ten zaměstnanec nic tomu zaměstnavateli vracet. Jo? Ale nicméně nemůže jí doplatit ten bonus za celý rok a to je pro ní velice podstatné. A ještě jenom, když se tady takhle zamyslím nad tím, že ona měla ještě ty dohody. To no je právě, to je právě to a tím si krásně pomůže, ale musí si podat to přiznání. Mm-hmm. No?